Dobrý den, dnes vám řeknu něco o pedagogice volného času, o jejich funkcích, principech a o institucích pedagogiky volného času. Samotná pedagogika volného času je pedagogickou disciplínou, která se zaměřuje na výchovu a vzdělávání lidí v jejich volném čase. To je tedy čas, kdy nemají žádné pracovní nebo školní povinnosti. Klade si otázky jako to, jak lidé tráví svůj volný čas, jestli ho plnohodnotně naplňují, nebo jestli se osobnost člověka nějak rozvíjí díky volnočasovým aktivitám. Cíli pedagogiky volného času je rozvoj osobnosti, sociálních vztahů, lidských hodnot a hlavně prevence negativního chování, jako je nuda, šikana nebo kriminalita. Volný čas má mnoho funkcí, jednou z nich je funkce odpočinková, která slouží primárně k regeneraci našich sil, jak už fyzických, tak i psychických. Řadíme sem proto spánek, relaxaci, procházky, čtení knížek, poslech hudby nebo sledování filmů a seriálů. Pak máme funkci zábavnou, která nám má dělat radost, má nám pomáhat odbourávat stres. Obecně sem řadíme sport, nějaké hry, setkání s přáteli, nějakou kulturu, ale může tam patřit i to, co nám samotným dělá radost. Funkce výchovná a vzdělávací slouží k rozvoji schopností, dovedností a osobnosti člověka. Proto sem patří hlavně zájmové kroužky, sport, umění nebo čtení. Pak je funkce sociální, která učí vztahům, toleranci, komunikaci a spolupráci. Poslední skupinou je funkce preventivní, která má díky volnočasovým aktivitám zabránit vzniku sociálně patologických jevů u jedince nebo u jedinců. Mezi ty sociálně patologické jevy patří šikana, nuda, kriminalita, závislosti nebo nějaká agrese. Volný čas má svá specifika. Mezi jeho hlavní principy patří dobrovolnost, tedy to, že účastník se účastní té aktivity dobrovolně, není do ní nucen. Tady nastává hlavní rozdíl mezi školou a tou volnočasovou aktivitou, kdy ve škole je nucen tu nějakou aktivitu dělat, zatímco tady ve volném čase to je dobrovolné. Pak máme aktivitu a iniciativu, což znamená, že účastník má být aktivní, má se aktivně zapojovat, nemá být jenom pasivním pozorovatelem nebo účastníkem. Přiměřenost. Přiměřenost znamená, že každá aktivita nebo ten kroužek má být přiměřen věku, schopnostem a zájmem jedinců nebo jedince. Zážitkovost. Tady je kladen důraz na učení s prožitkem, aby si ti účastníci nebo jedinec odnesli nějaký zážitek, zkušenost nebo nějaké emoce. Individualizace znamená, že se tam učí respektu k jedinci, jeho zájmům, potřebám. Posledním principem je sociální učení, které učí to, aby jedinci dokázali spolupracovat, učí odpovědnosti a toleranci. Pak máme nějaké instituce. K té hlavní patří rodina, která vytváří první a základní vztah k tomu, jak trávíme volný čas a jak ho bereme. Pak máme školská zařízení, kam patří zušky, školní družiny, školní kluby nebo domy dětí a mládeže. Pak jsou mimoškolská zařízení, kam patří sportovní kluby, volnočasová centra, nízkoprahová centra pro děti a mládež nebo nějaké oddíly jako scout, hasiči.
Poslední institucí jsou kulturní instituce, kam patří muzea, knihovny, kulturní domy nebo divadla. Děkuji za pozornost.